A asi budem muset zmeniť mapu, lebo tu na to je všetko Dneska vyhraté. ja mám po druhé zas mimiky. Áno, aj ja. Ono to nejako sa opakuje, že Slečny, ak ja robíte neviem, po tieto, 2 dňoch alebo tak nejako. tieto daily questy, tak stačí povedať, idem aj ja s tankom akurát. Mohli ste počkať. No čo kurmi, jak to vyzerá? No jakože běž si v klidu, jo, prosím tě. Ty sám. Zaspívej Nevieš na... byť sám. Nevieš byť sám. No je to talent, ten knutíček. Tak na začiatku, hej, ale uvidíme ďalej. Prvý No bod. val. Nevzdávat, valím. Come on, cow. A jinak takhle většinou lidi si dělají osobní challenge v PKčku, jo. Jestli to budou zvládat. Takže když ti nebude Frozen, můžeme tě takhle čoupnout do PKčka. A tam už bys to měl dát, jestli jsi dobrý. Alebo kľudne kamkoľvek inám si len budeš prijať. Aj do LOLka ťa možno šupnúť. Ale jak chceš, tak aj do hrobu ťa šupneme. Ale len ak mi to oplatíš. Prečo kaziť tú... Á, dobre. Tanko, ten je pro všechno, máš to mě. Hoši, kdy Tak vás to čo, kraviny radšej přejdou. sa podelím, ako nemať vôbec. Je to tak. Tak a teď tady budu to. Je to tak, stojí tak. Tak. Těch mobek tam. Dobre. Ktoré questy robíte momentálne teraz? Já teďka mimiky. Ja robím týchto zajatcov. To má invitne, môžeme robiť spolu. Já teď zabijím, takže hledat mě. Dobre, Ale neberiem já si už jednu questy. teda mám hotovou a jdu na druhou, takže ty, když nám to bude plnit společně, tak pak nesplníš. Budeš se muset na tu poslední stejně vyhodit ze skupky, takhle to mají tady buky. No tak to je jedno, skúsim to sám nejako prežiť. Jako pojď! Gečko, Serena Kurumi, Trisha. Invite. No. Pojď, já teď nebudu žádnýho mimika dávat tam. Toto to je za zradu, to mal byť zajatec. 20 Musíš sekúnd. Přijet 20. blíž, aby se ti tež započítalo, že? Mhm. Tak No, já to to tady jsem ještě mezi tím viděl. trošku povybijím. Začal som v inej lokácii. Ale varuju tě, seber ze země jedinou kuferku. Mne koferka uprdele, mám ich 99 na každom charakteri, takže Ježišmarja. nepotrebujem. Hlavne, že mrnčí pokaždé, keď ja jednu zoberiem. Hej, lebo si robím ďalší charakter, potrebujem. No není si jediný, kto potrebuje. No tak to ne, ten to vyžírá, ten blbeček tady. Už seš dost blízko. Máš splněný? Počkaj, Collect Rewards, Prison Camp nemám. Ale som koľko od teba? 1900... Kilometrů. 800. Já ani nevidím, z čeho se přibližuješ. Tamhle jde. Juhozápad. Maximálně, když ti to nebude plnit, tak já to vybiju, ty to otevřeš. Bo jakým to stánkom spravím, tak ma šľak trafím. No ale děti, to je jasný. Tady po tom půjdem na ty zajatce. Aha, a potom Běžně si ešte... doplněný. Dobre, už som tu pri tebe. No, tak
tak dívej, teď. Máš? Hej, mám. Dobrý. No tak teď si to musíš otvírat a já to musím vybít, protože už to mám hotové. Teď se podívej, jestli se ti přičte, jo. 2, Jo, paráda. to bude tretí, na poschodí štvrtý. Ještě když tak vím o jednom, jak je ten heltorníček. Viem, aj dole je jeden. Tak pojď, já jdu za tebou. Zdaj točíš jak čamrda. Zmátneš šišku. A mrda. Tak co, Kurumi? Nie. Řety. Máš tam onú koferku, tak si zober, dokonca 2. Dokonce 2. Když jich máš tolik, nech mi je, jo? My sú napred, ja ti vravím. Kto je tá väčšia? Neviem, nejaký To nováčik. je ten, čo sme s ním minule chodili pre Gigir. Jak se pohádali Tak s jasné. Amberkem. Tak Dobre, tam ešte, som nebola, inak by som ešte nadržala toto si tomu spravím. neznámemu. takže toto. Som už tu. No a teď zbijem tam ty. Ja tých somárov idem za teba, Ja som ťa sa videl, ako odchádzaš. zasekla v truhlici. A já tě vidím tam. Môžeme ísť. Jak ses mohla zaseknout v jaké truhlici? A ona mi teraz nejde. A? No v tej, Jo, Mimi. čo sa hej. Je Normálne zlobí. som v nej ostala stáť. Chcel by som nejaké peknú zbroj. Zaprdne zostať. Čo mám tu na Máme je osvobodit, už oni tady No. nejsou. ty kradnutí sú dole jeden, tu je druhý, poď. Jo. A ty si niečo zakastila a ja som prišiel o zvuk. To Jo, chci. kusvu. Započíta ti to? Mhm. Dobre. Tam vidím dalšího. Počujem iba hudbu hrať v pozadí a nepočujem buk. Vidíš, jak jsem ti to celý pokazala, tu tvoji hru. To mi nevadí. No čo, Kurumi, boss je dole? No vidíš to, jaký jsi mačo. Ten bude blbej, no. A čo ten posledný? No, ten poslední bude vůbec zajímavý. Nic, tak ho když tak dáme do pekáčka, ne, takhle. Tam by to měl dát Tak komplít. keď už nič, tak mu potom pomôžeme. Doraziť No, tady posledného v té bossa. sestavě. Nevím, Ale jak moc jo. mu tam budem platní. Ale umletí bossa a vy si robíte, čo chcete. A já tam mám prosím Prečo? Elvíru. Ja tam healera. Lepšie a tvoja ten tam má Elvíra healovací ako moje, volka. moje SVčko. Ano, a Lenkinu loď. A je iba fakt na okrasu. To je, jak kdybych já tam dala tu svou Robunu nebo Varločku. No ne, však na ní nepracovala, ne? Ty na ní máš udělaný co? Ani ne šarandar Ne. snad. A že Ja, kdeže si ja, slečna? ja nič nemám, ja mám iba tribuny v Dreadringu, aby som ju prepchala do tohto, do Icewind Daleu. Kdeže si? Ja tu umieram. Jo, Už sa tak já už stalo. tam valím, tak musíš se držet toho, kdo zabíjí. Že oni nejdou ani zabít nic, kde ležíš? Tu hore na kopci. Už jdu. No, No. nejdu. 0. Defeated. Tolik notičku, jakože odfaklili ma od těba. Nevadí. Dobehnem. Není ďaleko. Ne, tady to není daleko. A mně už nesvítí, že mám to resuscitovat. Už jsou všichni zachráněni. Ja mám ešte do 3/5. Já mám rescue captive 4/5, tak proč mi nejde? Tak ho musíš asi ty. Pač, mě tam nejde odvázat. Mám tu.
pojď ho odvázat tady toho, já Tak chytím idem tyhle. toho. Já mám level up. Dobre, a ešte jedného potrebujem. No a já mám 4/5, takže pak musíme rozpustit skupku. Nie, musíme teraz ešte jedného spoločne, napríklad takto tu. Kraja. Ale už choď tam. A kde pak seš? Na kraji. Vyskala. No tak já nevím, že se pouštíš vždycky do takových solo akcí. Pozri sa táto piča. To Kovač. aby mohl potom spamovať. Mám komplit. Máš? A. Nemám právě. Teďka vychcená. To si komu povedal? Ty Ne, hajzel. ne, tady té. Nimpim, nebo jak se jmenuje. Kurva vyjebaná. Nemám rád vyžerača, by som, keďže môžem, tak by som ho momentálne, že odrezal. Hele, já jsem ji vyžrala. Tak je dobré. Ale stejně nemám splněný, já to mám buklý, takže já lipnu party. Dobre, tak levni a poď sem ku mne. Máš jedného voľného, nech Čuješ tu to, drží. levni to? To tu drží. Krásne hovorí. Když já tě nevidím. Bežíš ku mne. Vidím křížky akorát. No, Zmoukej tak to. ty. Hej. Tu máš za mnou je jeden. Ber. Rok. Máš? Ne, já ho je on. nesplním už. Tak ho, akože nie, to musíš splniť. Tak ešte jedného tohto zoberme túto hneď, aha, severný. Začni ty prvá, Máti. Jasné, Ali vždycky útočí s Teď finesou. ty mě, poběž ke mně zpátky. Musíš je mít na tom mojem mrazítku, víš? No, počkej. Mám. Dobrá. Mně se to někdy v té skupce tak strašně bugne, že musím aj normálně to odlognout a znova nalogovat. Ale Dobre, dobrý, čo- mám to. Čo máme ďalej? Ešte obehaté waypointy mám. Máš aj ty? Tady mám, tady je. Já to musím tady zabít. Jich to buzerantou. A hádej, co mě z nich padlo, šnečí zelený. Ale to není on. Toto je ešte bugnuté zaretí. Dole ešte jeden týpek. Dráčik. Ukaž, poď. kde? A však on vyjde. No nevidím, na co ty útočíš, mi řekni. Nevidíš? A poď, za chvíľku bude tu hora. Je čurák. Já nevím. Knutičko, ale nesvítíš, už nejsi ve fajtu. Akože by nie. No v kuse vo fajte. Mláti ma, dobre. Tak už No. tam jdu. Já teď nemůžu, protože mě tady jde nějaká rozlížící obrazovka. Dobre. Zabil jsi ho? Nie, bugol sa tak, kde medzi textúry. Lebo debil spadal dole a potom chodil po spodku. Kreten. Už se rozhlíd? Já mám Dobré. 3 returny. Ja ešte nemám. A jedu do Icewind Dale. No potom pôjdem aj ja tiež s týmto. Já jsem teda z Weisswindale a idem vyhodit umývačku. Tak pojď do skupky a pojď rovnou se mnou. A môžem vypnúť aj mňa. Ale já si tam chcem urobit len ten jeden a potom jít do PvP. Jo, ne, a já jsem ale totiž původně myslela to, Jo, že ne. bylo ještě na Teda jo, knítičko, teda ne. když on říkal, že jde teďka do Icewind Dale. Je dole, jo? Tak držíme pěstičky. Předveď se, chlape. Keď už nič iné, tak aspoň A môžeme chvíľu pak, až držíme. dojde Hunterek, tak mu řeknem, kam se Kurumi dostal a jestli chce mít v komentu napsaný banán, to je pán. Ne, jestli on chce mít napsaný v komentu banán, to je pán a na tom si zakládám, tak se musí dostat dál než ty. Jinak žádný pán. A Ona Eze to, nikdy nebal. Čo to? Idem s tou umývačkou. Eze to neprežije. Já si myslím, že tak jako on zase to nemá ještě takovou sílu
nedovolil, aby tam on v Frozenu běhal sám, tam si myslím, že by ho to zežralo raz, dva. Keď je pán a zakladá si na tom. No, jestli to tam chce mě napsat, jak se to musí posnažit. Mě to nějak nedá spát, že? Ten jeho koment, všichni jste si. Snad z toho nemáš aj riedku stolicu? No, Rietku stolicu ne, ale jako upřímně, sedět ten kluk vedle mě, tak mu za to takovou flaku. Že by koukal.